Dobrý večer. Začíná show Kdo to ví? Dnes večer budou soutěžit Michal Suchánek a Saša Rašilov. Naproti ním sedí Richard Genzer a Jitka Ješková. Začínáme. Věděli jste, že když šváb přijde o hlavu, může žít ještě 9 dnů? Dnes se dozvíte mnohem víc. Začíná show Kdo to ví? Diváci ve studiu se dnes rozdělili podle toho, kterému kapitánovi jich důvěřuje víc. Michalovi se Sašou dnes důvěřuje 42 diváků. Richardovi s Jitkou jich důvěřuje 39. A jaká nás dnes čekají témata? Dnešními tématy jsou čaj, lvi, láska, vidry, čas, domácnost, rok 2015, rekordy, zvířata, překvapení, stromy a delfín. Začíná vždy dvojice, které důvěřuje více diváků, čili Michal se Sašou. Připomínám, že za každou správnou odpověď dvojice může získat 5 000 korun. Michale? Já jsem si říkal, že zřejmě všechno, jako co tady vidím, tak ti půjde. Lvi, hele, tak jako já jsem ve znamení lva, ale... Já jsem taky ve znamení lva. Jo? No tak to je jasný, tím pádem, ne? Já nevím. Tak nedáme si čaj? Můžem, tak jdem. Tak jo. Samozřejmě můžeme si my dva vybrat jako láska. No tak jo, tak to zkusíme. Ne. Jo, pojď do toho. No, tak jo, tak... Zima na krku. Jo. Tak se zahřejem. Mně už začíná být trochu. Jo? My bychom si teda, dobrá, můžeme požádat o tu lásku. Michal se Sašou si vybrali lásku. Některé vědecké práce tvrdí, že dokonalá láska na první pohled je možná jen v ten moment, když za A má pár co nejpodobnější tělesnou hmotnost, za B co nejpodobnější tvář a za C co nejpodobnější velikost bod. Ještě vám dám zade, co nejpodobnější pohlaví. Tam není totiž jako dokonalá láska na první pohled, kdy ta láska na první pohled, jako v jakém období to je, že? Protože jako, jestli se dá považovat láska na první pohled, když se na někoho podíváš, a já mám třeba 7 let. To jsem chodil bos ještě, takže třeba boty bych vůbec jako neřešil. To bychom se nepoznali vůbec. No, to bychom se do sebe vůbec nezamilovali. Jsem boty měl. Jako. Jo. Kolik máš číslo nohy? Já mám 6. Jo. Já jsem jako celou dobu chodil v otřesných botech, celý život. Teda až po revoluci se trošku změnilo, ale že s tou 6 nohou koupit si jako pánský boty, to vlastně nebylo možné, takže já jsem chodil furt jako v dětských botičkách vlastně. V jarmilkách. No ne, že už mi bylo třeba 22, šel jsem na lízu, ale měl jsem takový divný boty, tyho. Protože pánský mi byly velký prostě a v dětských měli jenom debilní, že jo. No a nebo vůbec ta situace, jako potkáš hezkou holku a řekneš jí, hele, mohli bychom se spolu převážit? No. Okay. Pak je tam ještě taky to Bčko. Láska na první pohled. No já nevím, hele. Boty ne, že jo, asi. Ne, boty ne. Aha, taky asi ne. No tak je to pohled, že jo. A pohled většinou, je jako z tváře do tváře nebo z očí do očí, že jo? To je ještě otázka taky, kdo z nich se v tu chvíli nedívej, kam kouká. Nedívej se na mě. Ne, já to... Nesmíme se na sebe dívat, hochu. Nebo to, no, jako spolu odjedem dneska, jako neblázně. Já bych dal tvář. Já bych dal taky tvář. No, tak no, B. Jo. Bčko. Označíme odpověď B. Je to správná odpověď? Podle skotského psychologa Davida Perretta láska na první pohled existuje. A nejčastěji se zamilujeme do člověka s podobnou tváří, jako máme my. Vrána k vráně sedá, když stejnou tvář spáří. Je pro vás dárek! Odpověď B byla správnou odpovědí. První otázka je za námi.
prvních 5 000 a na řadě je Richard Zitkou. Ty si veme překvapení, ne? Tě sranda. Já vím, překvapení si vememe, ale nevíme, co tam je. A třeba ty uklízíš doma? Samozřejmě. No, tak domácnost. Tak berem domácnost. Takže ty uklízíš, Neuklízím, já jsem se ptal jiné. No jasně, ne, neuklízím. A jenom na tom snad něco špatného? Já uklízím jenom jako trošku jako své věci jako. Genia prostě u nás doma uklízí. A co je na tom, co je na tom za ostudu, když jako vemeš do ruky lux, zapojíš ho a pak ho někomu předáš. Samozřejmě, že není ostuda, když vemeš do ruky lux, ostuda je, že máš přitom kalhotky na sobě, že jo? Už tě nikdy k nám nepozvu, když luxuju. Chceme domácnost, domácnost, jsme řekli. Domácnost. Doznačím otázku domácnost. Čím se dá nabrousit tupý nůž? Za A. Krajícem chleba. Za B. Novinovým papírem. Za C. Kumou od tepla. Jenom jsem vám chtěl říct, že já to vím. O tom nepochybujem. To myslíš, že jako... Že ta guma musí být od tepláku? Promiňte, důležitý, jenom že je od tepláku? Vás rušit při tom ani vás nějak deptat, ale já to taky vím. Krajícem chleba? To by šlo. To by možná čím by to šlo? Novinovým papírem asi jako, ne, myslím, že ne. Když poskládáš noviny, tak to musíš po chvíli přeříznout. Jako ty noviny. Jo. Gumou... Richarde, proto se tomu nejen už, tím přeřízneš všechno, když budeš dlouho takhle něco dělat. Počkej. Budeš řezat do gumu, do tepláku, taky je přeřízneš. Ale když dáš tu gumu od tepláku na nějaký šutr, tak to přes ten šutr můžeš nabrousit. Můžeš. Je to tam napsaný evidentně, že jo? Jo, není. Gumu od tepláku. Když se ten novinový papír několikrát přehne, tak to určitě něco jako udělá, ta hrana tam, si myslím. Bude to přehnutý novinový papír, který... Nabrousí nůž? No, třeba. Ale krajícem... Guma od tepláku je blbost. To by tam nebylo to od tepláku. Jo, a kdyby tam bylo gumou, tak by to šlo. Jo. Od tepláku je tam jenom proto, aby to bylo vtipný, to je jasný. Jo. Já si myslím, že to jde krajícem chleba, akorát musíš nejdřív si sehnat ještě ostrej nůž, aby si uříz ten chleba a pak nabrousil ten tupej, že jo? Sice budeš úplně debil, proč by novinovým, si no, jasný, tupej, když jo, už jsi si uříz, ale jako no, ale když je to taková otázka, už jo, tak... Jo, on by to tak určitě udělal, že? Ale jste... hele, je to vaše, zadání, vaše otázka, hrajte. Krajícem chleba to jako nejde, chleba to nejde. Oni nám něco poradili teď? Nebo oni dělají... Že říkají, je to vaše, vy jste nám něco poradili, ne, já to totiž přeslepla. Poradili a pak si pak pochopíte, jak jsme vám poradili. Ten chleba, a to jsme se ani chleba nám poradili. Chleba nám poradili. Takhle, že chleba to není. Novinový papír, novinový papír, já myslím, že novinový papír, že když to opravdu jakhle složíš, tak si můžeš něco udělat. Že jo. Novinovým papírem novinový to musí papír, jít asi. To musí to jít novinovým papírem. Že si tam utvoříš tím, když ho hodněkrát přehneš, teď budu opravdu za chytrou, si tam utvoříš něco, co je jako pevný. Pevný, no. Zároveň jako po té hraně jako ostrý. Ostrý. Vidím to před očima. Promiňte, já teď řeknu něco, co tam pravděpodobně v tomhle pořadu nebude. Jo. Ale ty vole, vy si 20 let novinovým papírem utíráte prdel a teď budeš jít brousit nože? My jsme byli bohatá rodina, my celý život teplákama. Já ještě ten krajíc chleba mě tam prostě jako to. Genio, rozhodni to. Já? Novinový papír nebo chleba, je to jednoduchý. Jitko, je to na tobě? Tak novinový papír, já bych řekla novinový papír. Dáme novinový papír. Označme odpověď B a zjistíme, jestli je to správná odpověď. To snad není možný tohle kafe. Tak jediný pořádný nůž v naší domácnosti a moje stará s ním prostě řeže po talíři. Co s tím? Ukážeme si do detailu. Takže zkusíme obyčejný chléb. Měkej. Tohle se možná bude hodit na zimu pro ptáčky. Nic. Teďka zase guma od tepláku. Tak pojď. Kurci. No au, to ty. Ještě, že to je tupý. A teďka... Trošku teda nejsou přehnutí, ale... Takže jak nám to teď dopadne? Výsledek experimentu.
Přeřízneme nebo nepřeřízneme? Tiskařská čern totiž obsahuje mnoho uhlíku a ten působí jako brousek. A pak, že tištěná média mají slabý efekt. Jo! Odpověď B byla tedy správnou odpovědí. Od první série otázek je stav nerozhodný 5000 na straně Michala a Saši, 5000 na straně Richarda a Jitky. Pojďme na třetí otázku, Michale. Rekordy byly těžký, veď. No. Hele, a ve zvířatech asi bych hádal, že když jsou tam zvířata, tak tam nebudou lvi, vidry ani delfíni. No, mám byla nějaká politická otázka. Když to zbývají už jenom kočky a psy, tak to bychom... Proč jim to tak? Já víc zvířat neznám, teda. Já bych klidně dal rok 2015. Tak jo. Ale to je... Já jsem pro, jako. Já jsem pro. Ne. Nezasekávejme se na první otázce. Pojďme dál, pojďme na rok 2015. Možná z městský oči. Ten jsem chtěla. To taky, člověče. To mě štve. Označíme tedy rok 2015? To jsme se seznámili s Michalem. Aha. Rok 2015. Čím byl zvláštní den připadající na datum 30. června 2015? Za A. V tento den měla vláda České republiky branné cvičení. Za B. Trval o sekundu déle. Za C. Byl to den s nejvyšší spotřebou elektrické energie v České republice. Všechno vypadá, že to opravdu je o tom dni, kdy jsme se seznámili. No je to tam, no. To je neskutečný. Jsme topili jak prdlí. Já nechal všude svítit doma, jak jsem běžel. A na tu sekundu se zastavil čas, že jo, když se vaše pohledy střetly. Čekej, ale víš co, 30. června totiž. No. Je vysvěcení, že jo. Takže všechny máme doma třeba pečou dorty, jako těm dětem, ne? Super, já dá dětem zavízo dor, tak dostanu strašně na držku. A ještě ti to bude stát, tyjo, nejvyšší spotřebu elektrické energie. Branné cvičení vlády, nic takového si nedovedu představit. Jako hlavně, to je ta vláda, co je ještě teďka, ne? Tedy by měli branné cvičení, tak už tam nejsou teď. Jo, myslím, že by cvičili ve Štrejma. Hele, já bych to bral podle sebe, jako. Prostě během toho půl roku se ti něco holt jako nezadaří, něco jako nestíháš. No. Chápeš? Vždycky se dostaneš do nějakého průšvihu, potřebuješ to jako srovnat. Tak protáhneš den o vteřinu, jako. Jak to děláš? To by mě taky zajímalo. Ti to pak ukážu. Musí být hrozně náročný to nějak jako přeřídit všechno, ale během vteřiny nemůžeš stihnout ani přeřídit ty hodinky o vteřinu. Já bych to taky dal, ale den trval o sekundu dále. Dáme Bčko. Je to teda jako rozhodující vteřina teď, co řekneš. Bčko. Bčko. Bčko? Ano. Jo. Označme odpověď B. A jaká je pravda? Stalo se to 30. června 2015 přesně o půlnoci. Po vteřině 23:59:59 následovala takzvaná přestupná sekunda se 60 na konci. Teprve po ní naskočila 0. sekunda následujícího dne. Jinak řečeno, 30. červen 2015 trval o 1 sekundu déle než jiné dny. Rotace Země se zpomaluje a občas se oproti světovému času nazbírá vteřina rozdílu. Jelikož Zemi zrychlit neumíme, musíme si posunout hodinky. Teda. A to všechno! Ale v červnu 2015 se fakt něco dělo, já to vím, já to poslouchala. Michal se Sašou má 10 000, Richard Zitkou pouze 5. Řada je na vás, Richarde. Rekordy, to nevím, v čem to jako rekordy. Ne, já se už tady nechytám v ničem. Se chytnu tady? Promiň, v čem jsi se chytala před tím? V roce 2015 jsem si myslela, že se budu chytat, ale já chci překvapení. Chceš překvapení, jde takhle brzo? Můžeme ještě vybrat, aby... Tak lvi, hele, a lvi? Vezmeme jim to lvi. Co tam bude, v jakém jsou oba znamení a v tom případě máme vyhráno. Tak dáme lvi. Jo. Označme lvi. Které tvrzení o lvech je pravdivé? Za A.
Lvy se dokážou pářit až 40krát denně. Zabe. Když lev spí, tak má vždycky pravou tlapku pod hlavou a levou na břiše. Za C. Když si lev vylomí zub, doroste mu do 2 měsíců. Můžete nám říct něco k tomu Ačku? Jo. Ano. Bčko je nesmysl, že jo? To je nesmysl, když lev spí, tak jako spí přeci takhle normálně. Natažený. Pod hlavu se nic nedává. Můžete nám říct něco k tomu Bčku? Jak kdy? No. On si nepotřebuje dávat nic pod hlavu. On má tu hřívu, to má jako polštář. Žádnému savci nedoroste zub, když si ho Ještě o toho jsme savci, nepotřebujeme zuby, že jo? Protože sajeme. Protože můžeme sát, když nemáme zuby, můžeme sát ještě. A to jsme savci. Já si myslím, že Cčko ne. Že kdyby každý... Co? Kdyby každému savci jako dorost zub. To by je důchodci. Jo? Jo. Je to Ačko. Je to tutově Ačko. Je to určitě Ačko, je to král zvířat prostě. Já bych vám chtěla říct takový tajemství, můj muž je lev. Můj muž je... Tak co, proč se ptáš mě, ale teda v tom případě, nebo v tom případě já jsem Bčko, že takhle spím. Takže lev, prostě Ačko je jasný. Je to lev, musí ve všem jako být nejlepší. Když lev umí psát, třeba. Který, prosím tě? Tolstoj, bojko. Jestli to je Ačko, tak pro mě je lev takový kouzelník, takže dokáže všechno. Já ti jenom chci říct, přemýšlej i o takových věcech, když vyřazuje tebe, jo. Když lev spí, tak má vždycky pravou tlapku pod hlavou a levou na břiše. Že to může být i jako nějakou fyziognomii. Víš, že třeba má, když má srdce na téhle straně a ten lev je král zvířat, něco si jako instinktivně hlídá, když jde spát, takže proto musí ležet takhle třeba, aby si chránil srdce nebo opačně. Víš, že jsou i takovýhle věci jenom. Ty jsi jako... tak hodnej, že nám takhle radíš. A jak potom spí ryba? No ryby nikdy nespí, to jsi neslyšel? S otevřenýma očima. Ryby musí spát. Ryby nespěj. Spěj. By se utopily, ty vole, nemůžou spát. A proč? Vole, usneš ty vole ve vodě, ty vole, ráno seš mrtvej. Konec konců nemáš víčka, nemůžeš spát. Ryba nemrká, jo? Ne. Nemrká, jo? Ryba nemrká, nenosí brýle a volkmena. Ale spí, neboj. Jestliže ryba nemrká, tak je to Ačko. No. Ano. Jo, a když nějaký lev teda, jako oni, že jo, lověj, no. Kousají různě nějakýhle, a když teda si vylomějí zuby, už třeba jako v prvním půlroce svého života, tak... Mají smůlu. Mají smůlu, ale poslouchej, oni nechytají jako starý kusy. Oni chytají mladý, měkký, mláďátka, antilop. On si neveme starou antilopu. Matku od 3 dětí. Jo. Že ta je tvrdá, už ta se nedá sežrat. A jenom mi řekni, tohle jsi zjistil, kde? Ne, jako... Koukám se na dokumentární filmy. Jsou na to chci říct v Atlasu. No, ale a kopítka vyplivnou, to je jasný, proč by si žral kopítka? No, a když omylem tebe trefíš kopítko těma zubama, kdo vyhraje? Rozdrtíš kopítko, nebo ti vypadne zub? Počkej, a existuje... Vypadne vůbec... ti zub, ale co pak lev je debil? Určitě to víte, asi jste na to jenom zapomněli, ale oni lovějí jenom lvice. Ano. Haha, ha, díky. Ha, ha. Takže když frajer přijde o zub, a teď jsme vás tak mu to může být úplně jedno. Jo, takže vaše odpověď je, že lovějí jenom lvice, jo? Ne, že se lvy páří až 40krát denně. Teď jsme vám to vysvětlili, proč to je. No ale to my jsme vám řekli už na začátku, jak když jste se nás ptali. Je to prostě Ačko. Dobrá, je to tedy. Ačko. Označíme odpověď A? Ano. Označme odpověď A. A jaká je pravda? Lvy se velmi často perou. O co? Přece o samici. Měří si tím své síly v dominanci. Kdo vyhraje, může se samicí spářit. Páření pak trvá několik dní a lví pár kopuluje pravidelně 20krát až 40krát denně. Závidíte, pánové? Chtěli byste mít doma lva, dámy? Odpadla chudinka.
Za námi jsou 4 otázky a 4 správné odpovědi. Stav je tedy 10 000 na straně Michala a Saši, 10 000 na straně Richarda a Jitky. Jdeme na 5. otázku. Já musím říct, že já, jako ty zvířátka, mě to tak jako... No, oni tam za chvilku už zběrou jenom zvířátka, protože jestli nám vyfouknou čaj, tak... že jsem jako... No, my už dáme na čaj. Že jsem se k tomu zase vrátil. No, tak dáme čaj, jako jestli... tak jo. Poslední slovo. Dáte si čaj, pánové? Ano. Pojďme na čaj. Co se stane, když zapálíme prázdný čajový pytlík? Za A. Pytlík bude pomalu hořet. Za B. Pytlík od zeleného čaje bude hořet zeleným plamenem, od černého černým. Nebo za C. Pytlík bude rychle stoupat do výšky. Teď si přečet zadání. On řekl. Já už to vím. Pytlík do výšky. Rychle. Aha. Stoupat. Do. Pytlík bude pomalu hořet. Co pytlíky hořejí, jo. Ty jsi to zkoušel? Jo. Jakože si rozstřih pytlík, vysypal z něj ten čaj a pak ho zapálil a on šel. Mm-hmm. Šel. No, to je pravda, to jsme dělali tolikrát. Vemeš ten pytlík od toho čaje a říkáš, soudruzi postavili raketu. Ale nemohla letět. Byla moc těžká. Tak nejdřív, a teďka tam je taková ta sponka kovová, tak to odlehčili, zbavili se dveří. Zahodili dveře. Pořád byla moc těžká, tak se zbavili paliva. Vysypeš ten čaj, no a pak už to letělo. Vypadá to, že Saša evidentně ví, o čem mluví. Proto ty jsi chtěl celou dobu od začátku ten čaj. Že ty vlastně vůbec nevíš, jaký čaj se dělá, jak chutná. Ale já jsem radši, protože já jsem myslel, že jsi ujetej na čaje. Ne, vůbec, vůbec. Já čaj nepiju, mě to vůbec nechutná. No, to zaplať pámu. No tak. Tak a? Ne. Ne. Co? Teda do výšky. Mě taky nechutná, no jestli. No, C. C. Označme Cčko a za chvíli uvidíme, zda je to správná odpověď. Vykonám experiment s rizikovým stupněm číslo 2. Otevřený oheň. Tak, už nám to krásně hoří. Pojď ty taky, pojď. Ja. No vidíte, toto je nádhera. Pojď nahoru, pojď. No, pojď nahoru. Barandovské lampiony štěstí. O co jde? Jednoduché. Tenký papír, naplněný teplým vzduchem, vylétne jako balón. Ale doma to, prosím vás, nezkoušejte. U nás to dopadlo takhle. Záclony, no. Pánové, klobouk dolů. Třetí otázka. Třetí správná odpověď. Uvidíme, jak se tomuhle postaví Richard s Jitkou. Já bych šla už do toho překvapení tím pádem. Já asi jo, ať si vyberou, že čaj se vymlátili. Dáme překvapení. Jo, dáme překvapení. Dáme překvapení. Dobrá, dejme překvapení. Co musí splnit člověk, který se chce stát prezidentem České republiky? To víš, Keňo, to víš. To je jasný. V den voleb. Mu musí být alespoň 40 let. Za B. Musí mít aspoň roční zkušenost z komunální politiky. Nebo za C. V minulosti musel být minimálně jednou vězněn. Jitko. No je to jasný. Nech Richarda uvažovat. To je přeci jasný, ne? Chceš mít nějaký zkušenosti? S vězením. No to taky. Abych je tam některý strčil až potom. No ne, tak to je jasný, protože já znám ústavu České republiky. Co se na mě koukáš, jako takhle to mám, no? No jasně, i teď já tě, právě proto tě obdivuju. To mám v nočním stoupu. Se znáte.
Ty jsi blbej. Ne, myslím, že říkal, že zná Ústavu České republiky, jak se ptám odkud, kde jste se tak jako viděli naposled. No ne, tak tam je to jasně napsaný, že? To je takováhle knížka. Nemá to obrázky. A co tam ještě je, Richarde, napsaný? Taková knížka, číst lupou, no. Ne? Cože? To musíš číst lupou, takhle malou knížku, ne? Vy jste to nečetli, že jo? To že nečtete. A já jsem to četl a musí tam být, tam jsou různé věci třeba. To jo, určitě. Třeba nepokradeš. To tam není. To myslím vytrhli. To někdo ukrad. To prostě jako... A napadlo by mě ještě ačko. Spoustu dalších věcí, které by měl ten člověk splnit, ale z těchto možností to je ačko, to je jasný. Jednou, ale vězeň ne, to by mohl být tady každý druhej. Roční zkušenost z komunální politiky, nesmysl, že jo. Ne, já bych dal asi ačko, to je z toho jako samozřejmě jako nejlepší, nejmenší jako zlo a nejskudnější, ale jestli to bude bčko, tak se rozpláčí. Richarde, přestaň se tady před těm dva. Teď je to snad úplně jasný, ne? No jasně, cčko. Ne, ne, je to jasný, je to ačko, musí mu být 40 let. Ano. Označme A. A jakáže je správná odpověď? Aby se občan České republiky mohl stát hlavou státu, musí v první řadě vyhrát prezidentské volby. Než se však stane platným kandidátem, je třeba, aby měl na území České republiky trvalý pobyt a aby ho za kandidáta navrhlo minimálně 20 poslanců parlamentu České republiky nebo minimálně 10 senátorů České republiky nebo 50 tisíc občanů svým podpisem v petici. A ačkoliv kandidovat může i Čech bez vzdělání, v den voleb musí mít kandidát na prezidenta hlavy státu nejméně 40 let. Neuvěřitelné se stává skutečností, že nám je 6 otázek a 6 správných odpovědí. Budete pokračovat v tomhletom trendu, Michale? Já řeknu ti upřímně, vidry. Ne, vidry ne. Mě taky jako zvířata, stromy ne. Taky ne. Mě ty rekordy fakt lákají. Asi jo. Jako překonávání. No, je taky jako. Musíme překonat nějaký rekord. Dobrá tedy, označme rekordy. Guinnessova kniha rekordů sama drží jeden rekord. Jaký? Za A. Je nejčastěji vracenou knihou v knihkupectvích. Za B. Nejčastěji darovanou knihou na Vánoce. Nebo za C. Nejčastěji kradenou knihou z veřejných knihoven. To není zas tak jednoduchý. Hele, ta Guinnessova kniha rekordů se vydává, přinesem jako třeba každý rok, ne? Každý rok, ne. Takže tam nemůžeš vlastně udělat chybu, když řekneš letos zase Guinnessovu knihu pod stromeček. No. Je to ta stejná, ale vlastně to zase jako jiná. Bačkory, ale zase, no, vlastně. Je to jako přesně zase bačkory. Můžeš dávat pořád a pořád a pořád. No, nová, tuhle ještě nemám. Konec konců tebe ty dostaneš a můžeš jít hned zase vrátit do toho knihkupectví. Jo? Protože ji všichni dostávají na Vánoce. Jinak, musíme jinak. To ale fakt blbej dár. Jaká může být nejvíc vracená kniha v knihkupectví? Tak jako logicky. No blbá zda... nějaká, že jo. Musí to být nějaká kniha, která hodně se prodává, aby se mohla hodně vracet, že jo. Když se prodají třeba jenom 3 výtisky nějakého neznámého románu za 100 let, tak předpokládejme, že dvakrát ta kniha je dobrá, po třetí může být vadná, když jí tam vrátí. To je jednou za 100 let vracená knížka, takže to takhle to nebude, jak říkám. Tyjo, a teď si zrovna vypadal... Tak při věci a seriózně, jak jsi to vysvětoval, a já jsem to vůbec nepochopil. Ale já už jsem to taky v půlce jako přestal řešit. Já už jsem jenom říkal slovo, abych vydával zvuk, jo, takže... Ty Vánoce, to vypadá dobře, ne? Jo, počkej, ty jsi chytrej. Co? Připomínám, ještě můžete využít klidně toho žolíka. To zkusíme si ušetřit žolíka, ještě to na nás zbědou delfíni a jsme háji, jako... Dal bys B? Já bych dal B, jako kdybych tady byl sám. Dal bych B. Mám označit Bčko? Kradená. Dáme no, Bčko. Bčko. Dáme označíme Bčko? Ano. Jo. Označme B a za chvíli zjistíme, za to byla ale správna. Ale jistý se, že nejsem.
Guinnessova kniha rekordů dělá svému jménu všechnu čest. Podle britského magazínu The Bookseller je nejčastěji kradenou knihou z veřejných knihoven. U nás by se to nemohlo stát, bych řekl teda. Bohužel, nebylo správnou odpovědí. Richard s Jitkou teď mohou svůj náskok navýšit o 5 000. Vzal bych si stromy. Ty si fakt chceš vzít stromy? Nechci. Ale delfíni nevím. Ještě tam jsou vidry. Já bych dala klidně ty vidry, to vidry? Může být sranda, jo. Jdeme na vidry? Vidry budou dobrý. Dobrá tedy, označme vidry. Když morské vidry spí, tak za A si zakrývají oči morskými zasami, za B se drží za tlapky, za C velmi nahlas chrápou. Ryby nemrkaj. A vidry? Vidry? Jestliže vidry nemrkaj. Tak kdo nemrká, ryby nebo vidry? Víš o tom, že ryba a vidra jsou dva rozdílní. Jako ale bydlej ve stejném domečku, tak to neřeším. Bydlej ve vodě. Ale já si nenechám radit od chlapů, který se jako první otázku vzali láska. Máme žolika, jo? Já toho vezmem. Máme žolika. Já jsem pro. Vezmeme žolika, protože tady stejně nic jako nevymyslíme. Ať si, hele, stejně jde o prachy, jako ty prachy jdou lidem, tak ať se tak jako zapojej. Přesně. A ať si tady tu otázku prostě zodpovej. A vyhrajou. A vyhrajou. A když ne, tak ať si to tam pak vyřídějí s tím dotyčným za náma. Takže? Já bych vzal žolika. Jo, Jitko? Co ty myslíš? Já myslím... Můžeme si schovat žolika, není jako jediný problém. Já pak úplně tam... je vidím, jak mají oči zakrytý mořskými řasami, drží se za ruce a u toho hlasitě chrápou. Nevím, klidně vezmem žolika. Vezmeme žolika, my se vezmeme žolika. Dobrá, ne? Přátelé, kdo z vás myslí, že zná správnou odpověď, postavte se. Vyberte si, kdo si myslíte, že opravdu zná tu správnou odpověď. Vážíme si všech a všem věříme, ale bereme tady pána v zelených manžestrákách, poprosíme teda. Pojďte ke mně, prosím, pěkně. Takže když morské vidry spí, tak za A si zakrývají oči mořskými řasami, za B drží se za ruce, za C velmi hlasitě chrápou. Nahlas chrápou. Nahlas chrápou. Dobrá, díky, posaďte se. Označíme odpověď C. Vidra mořská vypadá jako chlupatý knedlík s ocasem, ale je to obratný plavec a lovec. Většinu života přežije jako nebojácný samotář, ale když příroda zavolá, scházejí se vidry na námluvy. Aby je při spánku vlny neodnesly od sebe daleko, zvyknou si chytit se za ruce. Tlapka k tlapce a bude rodinka prckové. Odpověď C tedy nebyla správnou odpovědí. Před námi je, Michale, 9. otázka. Mně se čas nechce, já se toho tak nějak bojím. No tak právě... Jakože... Že by to bylo za náma. Vyzveme jako na souboj. Souboj s časem. Souboj s časem. Na souboj. Ty bys volil čas, jo? Já bych do toho šel. A vy, kdybyste byli na našem místě? Čas byl dřív než stromy. Čas byl už před mamutama. Tyve, já bych si ho radši vzal, vypadá to, že on je v tom dobrý. To značíme čas? Jo. Jdeme na to. Většina kostelů na Maltě má v průčelí 2 hodiny. Jedny ukazují přesný čas a druhé nesprávný. Proč? Za A. Časový rozdíl odpovídá akademické čtvrthodince. Za B. Aby ďábel zmeškal mši. Za C. Vždy se zobrazuje i aktuální londýnský čas. Dal bych instinktivně C, že jo, ale... Myslíš? A vyluču. No počkej, ale... Kostely. Kostely? Kostely. Na Maltě, ale... Kam se chodí? Na mši. Do kostela. No a? No. Jako, aby ďábel zmeškal mši? No tak... Rozumíš, proč bys na kostel si dával londýnský čas na Maltě? Tam třeba naflákali královně, nebo víš, tenkrát, jako, nebo aspoň si to, myslím, že ta Malta. No to si sice myslíš hele, správně, ale to bečko. Do Commonwealthu, nebo? Do Commonwealthu, no a jako když bys byl na Maltě, zajímalo by tě, kolik je v Londýně?
No, tebe jako Malťana ne, ale jako šefíka, který přijel z Anglie, trochu to tam kolonizuje, jako, tak, jako chce třeba vědět, kdy má zapsat domů, nebo jak, kolik asi tak je doma, tyho, nevím. Podotýkám, přátelé, že máte i vy možnost zvolit si žolíka? Jo! A jste z toho venku, viď? Jo. To je rada nad zlato. Jdeme na žolíka? No jo, no jo. No, já taky. Jdeme na to. Přátelé, kdo z vás byl na Maltě? Postavte se. Vy jste byla na Maltě. A vy taky, pane? Máte jich málo, nabízím našeho žolíka flanelové košily. Nicméně, pánové, zvolte si, kterého žolíku oslovíte. Tak jako paní se zvedla první. Ten, panu pánovi to trošku chvíli trvalo, ale zase řekl sebevědomě jo. My můžeme ještě nějak jako rozřazovat otázkama, jako kolik jste viděl na Maltě kostelů? To můžu maximálně já. Kolik jste viděl na Maltě kostelů? Dobrá. Takže volba je jasná. Děkujeme. Díky, posaďte se. Madam, pojďte ke mně. Tím jste nám docela pomohl a zúžil výběr. Nespadnete? Pojďte. Takže, jaká si myslíte, že je správná odpověď na otázku? Já si myslím, že je to odpověď B, aby ďábel zmeškal mši. Dobrá, tedy díky, posaďte se. A my označíme odpověď B. Za chvíli zjistíme, zda to byla správná odpověď. Na ostrově Malta je neskutečných 365 kostelů a na každém z nich se kromě funkčních hodin nacházejí i jedny falešné. Podle maltských pověr se ďábel nechá falešným časem zmást a pak na bohoslužbách neobtěžuje věřící. Když budete na Maltě, nenastavujte si hodinky podle kostelních hodin. Mohli by vás považovat za Belzebuba či čerta. Michalovi se Sašou se volba žolíka vyplatila. V tuto chvíli mají na svém kontě 20 tisíc. No a řada je na Richardovi s Jitkou, kteří můžou vyrovnat. Zvířata, stromy, delfíny. A ještě k tohleto. Ještě jo. Tohleto. Zvířata, stromy, delfíny, no. Co víš třeba o delfínech? Jen tak mi naznač. Nebo radši ne. Já vím, že lítají vedle parníku, jako když jedeš, ale... Lítají, no. No ne, jako skáčou, jako. Ano. Tak si vemte stromy. Já vám jenom chci říct, abyste zvážili volbu toho tématu. Já prostě chci tuhle soutěž vyhrát. Počkej, to je jiná, my soutěžíme. No jasně, ale bohužel. Bohužel. My tu soutěž chceme vyhrát tak, oba. Ano. A dáme delfíny. Když to u vás jenom ty. Takže přece, zvířata, stromy, delfíni. Delfíny. Delfín. Jdeme na delfíny. Proč delfíni žvíkají rybu čtverzubce? Za A. Slouží jim jako organický zubní kartáček. Za B. Jed čtverzubců zvláčňuje delfínům pokožku. Nebo za C. Delfíni se tak dostávají do stavu opojení. Pozor, počkej. Já mám totiž teorii. Žolíka už nemáte. Oni nežvejkají nic, teď oni to polikají rovnou, ne? Počkej, je tam žvejkají, takže musí žvejkat. Já si myslím, protože oni jsou jako lidi, jsou nejblíž lidem. Jsou nejblíž lidem, jakoby s tím. Takže Cčko. Proč by si čistili zuby? K čemu? Je doma sám. K čemu si bude čistit zuby? Nikam nejde. Je třeba v nějakém teritoriu nebo v nějaký... Jde kolem parníku, běží. Čemu by si čistil zuby? Nepotřebuje mít zuby čistý. Stejně si je zafláká něčím, co sní. Já bych teda potřebovala úplně, jak ta ryba vypadá. Netušíš náhodou? Čtverzubec. No. To takhle to... Takový čtvereček. Proč si myslíš, že by si zvláštňovali pokožku? To je úplná blbost, to je jasný. No, pozor! Třeba chci, aby mohli po té hladině třeba líp jako... Líp. Aerodynamika, jistě. Jasně. A nebo v období páření jako... Zvlášť třeba, Ne, oni jasně, už zvlášť, něco třeba... speciálního na tý... Na tý podívej, jaká jsem vláčná delfínice. Maj... No, naftu. Nebo oni tam mají dokonce, oni tam mají dokonce srst? No, přesně ta. No, no samičky ne, ty no. Se holej. Něco jako srst? Všichni savci mají srst a delfíni prej taky. Ano. A taky malinký kopítka. A zimní a letní gumy. Který zvíře si čistí zuby? Žádný. Některý se nechávají, že jo, no třeba kvůli parazitům, a který zvíře si čistí? Žádný.
zvláčňovat pokožku. Rozhodně ne. Možná jenom fenečky od delfínu, ale to takže si myslím, proč by jako žvíkali, když normálně žerou ty ryby, takže je polikaj. Oni je jako zabijou a pak ji polknou jenom, ne? No, já si myslím, že ona jí jako to, protože jako takhle, kdyby si ubalili... Jestli něco žvejkaj, tak z nějakého důvodu. No jasně. A proč něco opakuješ, protože ti to dělá... Dobře. Promiňte, chcete říct, že delfíni mají tu sadu zubů jenom proto, aby se jednou za týden sjeli nějakou rybou? Ne, aby si... Nebo oni si tu potravu zabijou těma zubama ještě. No, že jsi říkala, že všechno jako polikají. No, ale jako... musí si zabít nejdřív tu potravu. Jo, sjíždějí se rybou. Sjíždějí se rybou. Takže C je správně. Označíme Cčko? Cčko. Označme odpověď C a za chvíli zjistíme, zda to byla správná odpověď. Čtverzubci jsou nevelké a poměrně těžkopádné ryby. Kromě Japonců se je však nikdo neodváží jíst. V těle mají tetradoxín, druhý nejsilnější jed mezi obratlovci. Za to delfíní mládež ráda žije na hraně. Do čtverzubců koušou jen tak, aby vypustil malou dávku jedu. Jelikož jde o nervový jed, v malých dávkách způsobuje stav podobný tranzu. Dokážete si představit, že šnorchlujete a potkáte partu mladých, nafetovaných delfínů? Dobře! Přátelé, máme vyrovnáno. A před námi je poslední dvojice otázek. Michale, Sašo, je to na vás. Tyjo, těch zvířat už bylo dost, ne? No. Co? Jo. Tak stromy. Přesně tak. Dobrá, označme stromy. Proč stromy nemohou dorůst do větší výšky jak 130 metrů? Za A. Neboť by se pod tíhou gravitace zhroutily? Za B. Velké množství mízy by roztrhlo kořeny? Nebo za C. Protože strom tak vysoko nedokáže vytlačit vodu. Počkej, ne, to je... Ještě řeknu. Teď ne, Richarde, teď ne. Je tam řídkej vzduch? Šišky nemohou dýchat. Ano, všichni jsme si všimli, že ta otázka je vyloženě o šiškách. Co mají stromy nahoře? Šišky. Určitě. Třeba taková jabloň. Ta má šišky v podobě jabka. Tady padne slovo strom a on jediný, co vidí, ty vole, je nějaký smrk, ty vole, bo byl jediný, co ho napadne. A co ti vyroste asi do 130 metrů? Rybíz? Jo, jasně, jako, a kolik má topol šišek třeba? Topol se nepočítá. Jedna z těch otázek je správně. I z těch odpovědí. Těch odpovědí. Ale počkej, vy to fakt nevíte? Vy fakt přemýšlíte? Aha. Celou dobu je to na takový přátelský celkem úrovni. Buď sicha! A ty taky, teď taky mlčíš taky. No já se už teďka bojím promluvit, jako. Ale já můžu, ne? Jdi mi pusu. No. To bude asi, že nedokáže vytlačit vodu. Ale proč? No proč 130 metrů, ale jako 130 metrová hranice nějaká u stromu je jako nesmysl jako takovej vůbec, jako. Stromy rostou do nebe, ne? Dobře, no tak jsme teďka fazole. Trošku zamilovaný, jasný, fazole, ale pojďme zase spát. No, dobře, no. Proč se vůbec bavíme ve vodě? Ale to je fakt, proč by mě důležitý... Jako vytlačit vodu jako v sobě, jako... Tak teď už nevím vůbec, jako. Teď si udělal nesmysl i z toho Cčka, jako. Jsou stromy tlačný a stromy vodovodní. Jedny tlačej vodu a jedny se trají... Jsou stromy tlačný, vole, a stromy tažný. Tažný jsou, ale ovocný, jenom. Nedokáže vytlačit... Navíc ne, já vím co, oni myslejí vodu jako z těch kořenů, jako na to, aby rostl. Ne, ale tak na to má strom tu mízu, ne? Aha, ale on to musí jako z té země dostat vodu do sebe nejdřív.
aby mohl vyrobit mízu. Ano, ale tady je napsáno, protože tak vysoko, on ji nemusí... No, že nestačí vyrábět... Mízu si vyrobí dole a ta pak proudí až nahoru, ne? No, jistě. Nemusí jít nahoru voda. To je něco jako krevní obraz. A proč jim radíme? Nebudeme jim radit. Dejte si C-čko klidně. To je něco jako krevní obraz? No jasně. No ne, no... Že strom má nějaký rozvod, že jo, jako rozvod jako má. Když se meš lidský tělo, tak má všude to, tak ten taky má strom, jakoby žíly jako a takový, tak to taky musí. Ty bys teda označil co, Richarde? Co? Co bys označil ty? Já se těším na zvířátka, abych neoznačil nic, ale já nevím, co bych označil. Michale, Sašo. Já myslím, že je to Bčko nebo Cčko a to Bčko mi přijde jako... Už by to jako trhalo kořeny. Já bych dal C, tyhle. Dáme C prostě. Já už. No, protože já jsem utejranej už tím přemýšlením. Dobrá, označme C, jakáže je pravda. Na světě rostou více než 3 miliony stromů, žádný z nich však nikdy nemůže přesáhnout výšku 130 metrů. Pokud by se to stalo, měli by velký problém. Voda se ve stromech přesouvá přes kapiláry. A i když ty jsou tenčí než vlas, při výšce 130 metrů je v nich tolik vody, že strom ji už prostě neumí vytlačit nahoru. Jedinou chybnou odpověď si dovolil Michal se Sašou. Na svém kontě má tedy po 6 otázkách 25 tisíc korun. A uvidíme, jestli Jitka s Richardem je vyrovnají. Máte zatím 20 tisíc. Pojďme rovnou říct, na ano, prosím, co jste chtěli že vám říct. To přejem. Mm-hmm. My na rozdíl od vás vám to přejem. A my vám chceme říct, že nám je to úplně jedno. Oh, jo. Tak, pojďte, zvířata. A kdo přeje, bude mu psáno. Zvířata. Dobrá. Volba je jasná. Hezky, zvířata. Dobrá volba. Pojď. Které zvíře skutečně existuje? Brouk, který střílí ze zadku? Šváb, který se živí ropou, anebo sršeň, který tká sítě. Brouk, který střílí za zadku, šváb, který se živí ropou. Jak by se dostal šváb k ropě? Potrubím. Potrubím, takže musí mít někde díru, takže ta ropa už tam není. Co střílí ze zadku? Proč nevíme, co střílí ze zadku? A on může střílet třeba kapky vody. Pavouk, jeden ten článek je jako zadek, ne? Nejmejte. Ten střílí občas tu pavoučinu. No střílí ze zadku kapky brouk. Vody. Co? Brouk střílí ze zadku kapky vody. Protože jak někdy... Jak vodu vyrobil? Protože mám kapiláry. Protože já se to domnívám jenom jednou. Já jsem šel jednou v Žabkách. To je osobní zkušenost. Já šel v Žabkách. No. A byli tam takový brouci v trávě. Prošel jsem. Nepršelo a měl jsem mokrý nohy. To přece, Richarde, jestli něco střílí ze zadku, tak to přece nemůže být voda. Tomu se říká jinak už. Zabarvená voda, samozřejmě. Co by ale střílil, to je pravda. To by bylo no, hleda tu pavučinu. Pavučinu. To vlákno. Vlákno. Dobře. Šváb, který se živí ropou. Nemůže se živit ropou. Proč? Vždyť je, ta je původně organická, ne? Původně jo, a teď už to není jinak. Ropa je organická. Takže, no, tu, takže no tu možnost tomu dáváš. To jdeš na houby, necháš otevřenou nádrž a máš jí plnou švábu. Kdyby se šváb, si myslím, živil ropou, tak ho nemáš na hotelích, ale bydleli by všichni šváby u benzínky. Může to být jenom jeden z druhů švába. Jo, třeba. To jo. Sršeň, který tká sítě. To vůbec nevím. Sršeň nemůže tkát sítě. Z čeho by je tkali? Sršeň se do nich chytá. Sršeň se chytá do sítí? Ano, protože nemrká jako ryba. Víš? Co teda brouk bude střílet ze zadku? To jsem blbá, brouk není pavouk. Ale brouk se nějak brání, brouk je pomalej. Ale co z toho zadku střílí, mi řekni. Já, seš holka, před tebou to nechci úplně říct, ale... co střílí. Hovno. Prostě vy střílí. No. Ne. Pardon. Prostě za ním jde šelma. Takhle to nemyslím. Myslím to tak, že to je strašně důležitý.
Šelma? Vybrouk a za ním jde šelma. Ne, jako, jde za ním jako peňáko. Bez zubej lev. Co ho chce sežrat? Co ho chce sežrat? Bez zubej lev. Bez zub... Za ním jde, který ho chce sežrat. Jde ze zadu. No. Jasný. A brouk? Brouk? O jako zahlídne. Ne. Brouk ho zahlídne a řekne, ha! Nedostaneš. Bup. Hnědý brejle nevidí predátor, nevidí, kde je brouk. Ježi, to byl predátor v brejlích, jo. No ne, jako on mu je tam střihne přes oči. Takhle. Nevadí, máme ještě potom další, neboj se, to zvládneme. Všecko jde dobrým směrem, jestliže brouk něco střílí za zadku. Podle mě ne. Takže šváb, který se živí ropou. Já nevím proč, možná je to úplná blbost, ale já si myslím, že šváb, který se živí ropou. Nevím proč si to myslím, ale myslím. Vy se tady scházíte, ty vole, jak šváby na ropu. Já nevím, Zlato, promiň, vůbec. Já bych dala Bčko, ale nevím proč, být zlej, ano, vím, už musíme... Strany, dobrý. Zajímá mě pomalu, ale jistě odpověď. Jo, dobře, Bčko chceš. Já chci taky Bčko. Tak když ho chceš taky, jo. Tak ho dáme. No a my slavíme. Bčko. Označme B. A jakáže je pravda? Brouk Střeleček patří mezi bystruškovité. To jsou brouci, kteří mimořádně rychle běhají a jsou to zdatní lovci. Ale Střeleček myslí i na obranu. Když je v ohrožení, v bříšku smíchá hydroxid vodíku a hydrochinon. Vzniká volný kyslík a takové množství tepla, že chemikálie z bříška vystřelí ven. Oblak chemikálií má 100 stupňů Celsia. Sytý hladového uvaří. Nevadí. Odpověď B tedy nebyla správnou odpovědí. Máme za sebou prvních 12 otázek. Michal se Sašou nahráli 25 tisíc. Richard s Jitkou 20 tisíc. Takže přátelé, všechno může být za chvíli jinak. Před námi je velké finále. Jdeme na něj! Tématem dnešního finále jsou chutě. Richarde, Michale, je čas na sázky. Takže vsázejte, prosím. No takže ono je to jedno. Můžeme dát vsadit. Počkej, ty jsi tam 200. Ne, to je jedno. Tady oni mají 20. Takže máme sazeno, přátelé. Richarde, máte sazeno? Ano. Michale, jste tak sehraný, máte vsazeno? Ano. Jo. Dobrá. A finálová otázka zní. V roce 2000 objevili vědci pátou chuť. Po sladké, slané, kyselé a hořké už svět zná i chuť za A. Škrobovou za B. Rýžovou za C. Umami. Připomínám, že na odpověď máte 20 vteřin teď. Značený? Já nevím. Tři, dva, jedna! Tak. Kolik jste vsadili, Michale? Já to nikdy nevyhraju, ty vole. 25 tisíc. Richarde, Jitko, kolik jste vsadili vy? Všecko 20 tisíc. Dobrá tedy. Oba dva týmy šli, jak se říká v pokrové řeči, all in. A jak jste odpověděli, přátelé? Michale, jako odpověď jste označili vy? B. Rýžovou. Michal se Sašou označili B. Rýžovou. Richard s Jitkou označili? C. Umami. A jakáže je správná odpověď? Rýžová chuť neexistuje. Po uznání šesté škrobové chuti teď bojuje tým vědců z Oregonu. V roce 2000 objevili vědci specifický chuťový receptor, díky kterému
v jídle identifikujeme glutamáty a tato chuť se jmenuje umami. Vítězí Richard Zito. Každý přejiští mu získává 1026 korun. Dámy a pánové, díky, že se na nás díváte. A zanedlouho u show Kdo to ví, opět nashledanou. Hezký večer. Gratuluju. Nechoďte za mnou. Ne, prostě. Ne. Nebudu to dát.